Boží den, milí diváci, dovolte mi přivítala Marka Gabriela Kise. Ahoj, Gabrieli. Já tě zdravím, Alžbětko. Buď u nás vítán. Děkuju pěkně, zdravím také diváky všechny. A jsem poctěný, že jsem zde po třetí už. A po té době, co se dělo, že vůbec jsem se dostavil tady, ano. No všechno to je důležité. Povyprávíš. Já myslím, že diváci někteří ani nevědí, co se přesně dělo. No určitě to nevím. Ale vyžádali si tě a prosí tě o jedno vysvětlení z minulého roku. Já jsem jim slíbila, že se tě na to zeptám. A ptají se, co se dělo minulý rok, že nebyly ty záblesky, že na ně čekali a že se to nekonalo. Proč to tak bylo? Pokud se ptají na záblesky... Pamatuješ, jak jsme se o tom bavili? Které teďka, myslím, ty, co jsem vyprávěl tady. Ano. Ty záblesky na nebesích a tak dál. Tak byly, jenom nemají fotografie, videa. Co třeba dostával jsem já z celého světa, no. Nebo byly i v některých médiích vidět takové různé záběry, záblesky, pohyby světla, kůžely na obloze a tak dál. Samozřejmě, že hodně těch odborníků to dávalo do nějaké té sféry jako mimozemšťanů, ano. Ale to je právě to, co jsem říkal, že ty světla a ty anděla budou sestupovat vlastně a budou to ukazovat, jo. To bylo celý rok, jo. Já když jsem chtěl třeba poslat nějaké fotografie, tak mi to nepustili ani. Pokud by chtěli ty diváci vysvětlit i to třeba, že měli by nějaké energie, pohybu a tak dále, nebo sobě měli cítit, je to tím, že ten člověk musí mít to srdce otevřené. Jo? Vy můžete vyprávět komukoliv cokoliv, ano, ale ten člověk, pokud na to není připravený, nebo nevěří v to, to nezažije, neuvidí. Ano? Někomu můžeš ukázat na nebesích letadlo velké a nevidí ho. Jo, to je pravda. Jako. Takže tyto energie, které ty diváci se třeba ptali, což já nevím, tak byly. Jo, a ještě budou. Jako. To není konec. To všechno ještě začne více. Jo. Já vidím pěkné záběry, dostávám ty fotografie i videa a byl jsem velmi překvapený, že hodně lidí má těch fotografií. Jo. A to byly skutečně i anděle na nebesí, krásní. Nebo pohyby a tak dále. Jenže ty, když to někde zveřejníš, okamžitě ti řeknou, to je fake, ano, fotomontáž. No tak jak to těm lidem chceš vysvětlovat? Kde bude chtít fotomontáž, si to vymodeluje. Ne. Ale to byly pravdivé záběry a já vím, že ti lidi, kteří mi volali, psali, tak měli podobné zážitky. A druhá otázka od diváku je, kdy bude konečně líp? Protože války stále trvají, nic se nelepší, nic se nemění. Kdy to teda přijde, když ne minulý rok, kdy to mělo přijít? Já tvrdím jednu věc. Války jsou jenom v hlavách, ano, těch moci pánů. Jo, já říkám těch trinitelů. Protože válka je prostředek největšímu užitku financí. Jo. Každý člověk přece bude, že když je válka, nebo má být někde válka, tak to udělá jenom někdo, kdo nemá rozum, ale kdo chce profitovat. Jo, z války. Je to biznis. Je to tak. Kdy bude líp? Když povím, skončí vláda, ano, bude líp s novou vládou. No tak ti diváci se mi budou, a kdy to bude, Gabrieli? Máš datum? Jak můžu dát datum, když vidím energie, je v té budoucnosti, nevidíš třeba to datum, ano? Vidíš tu energii, že se to stane, že to přichází. A kdy bude líp? Až budou lidi chápat, jak mají jednat sami se sebou, jak mají pracovat na sobě a sebeláskou k sobě, šířit dál to poselství, jo. I ty anděle vlastně, když někdo se ptá, já neviděl anděla ještě nikdy, ani světlo, nemám zážitky, ani sen. Samozřejmě. Ty anděle sestupují tam, kde je ta důvěra a kde je ta pravda. Jestliže někdo ti řekne, ano, já chci vidět anděla, bude se modlit, bude ho žádat, ale za rohem někde bufetu řekne, že nevěří takové hlouposti, tak ho nikdy neuvidí, jo. Ale bude líp. Určitě tento rok už bude líp. Samozřejmě, že Evropa se teďka začne měnit velmi. Já už jsem to tvrdil. Jo. No, to myslím jako to sociální takové cítění, že tam bude silnější. A Evropa vlastně se do tří čtvrtě změní v to, že tu bude socialismus. Někdo to nechce slyšet. Jo. A řekne, ten Gabriel je pomatený. Ano? Dobře. Já to nenutím, tu pravdu. Já ji říkám, jak to vidím, ano, tak spousta jiných proroků. A tvrdím, že tři čtvrtě Evropy minimálně do těch 7 nebo 5-7 let bude mít to politické zařazení
socialismus, ano, ale i komunismus. Tak to je. Tak to bude. Ale samozřejmě nějakým novým kabátě, to znamená taková lepší nová verze. No, taková lepší sociální verze, že nebudou nějaké zákazy, příkazy, zavírání lidí za pravdu, za svobodné slovo a tady to vidíme teďka, že? A bude to úplně jiné. I v tom cestování, ale také vlastně v živnostech a tak dále. Bude to jiné. Bude tam větší podpora státu, jo? Ale to, že bude omezené, nebo že budou hlídat příklad hranice, je pravda. Jo? Nebude to jak teď, že uprchlíci jsou všude a tak dále. Lidi to nevědí nebo vědí a nemůžou s tím lidi nic dělat. A lidem to vadí. Jo? Jsou lidi, co mi píšou, že mají ubytovny u svých domů. Já nevím, řeknu 50 metrů od domů, kde jsou uprchlíci. Jo? Že tam strašný kravál, bordel každý den, že se bojí tam pouštět děcka a tak dále. To nevidí ty politici. Oni žijou ve svém světě. Jo. A to tu nebude. To s tím příchodem toho nového světa, to tu nebude. Budou si držet ty hranice tak, jak Maďaři to mají a tak dále. A spousta zemí bude postupně dělat, aby to bylo vymezené tak, že tady vlastně mají skutečně být lidi, kteří tu pracují. Ano. Samozřejmě budou nějaké energie, kde budou pracovat cizinci. Budou mít smlouvu na rok nebo na dva. Jo? Třeba i s rodinou. Ale nebude to tak, že ti tady pustí 500 000 uprchlíků za hranici, zatímco ty spíš. To nebude. Jo? Socialismus bude zaměřený na to, aby měl každý stejné podmínky. Jo? Zdravotnictví lepší, prostě politika finanční, bydlení a tak dále. To je důležité. Protože dneska se o tebe nikdo nezajímá. Jo? Lidi jdou do nemocnice na pohotovost, a už mají pocit aj na té pohotovosti, že to je nějaké nádraží, jo? Že neví, co se tam bude s nima dít, dejte si léky, naschledanou, dobrou noc, dejte mi 90 korun a naschledanou. Jo? A potom skončí za týden v nemocnici s nějakým vážným problémem a nevysvětlí to. Takže toto se musí zlepšit. No a první to bude vlastně na tom Slovensku, jo? Že tam se to bude měnit. Budou stavět nové a nové nemocnice. Jo, ty zastaralé špitály, co mají 100 let, 80 let, tak to půjde pryč. A budou ty velké obnovy, kdy ty nemocnice budou moderní už, ano. Ze vším. Možná, že diváci, kdo byl v nemocnici na Slovensku, ležel někde. Ne, nemusí to být všechny, ano. Ale jsou města, kde vejdeš do nemocnice a máš pocit, že jsi v roce 1950, ano, nebo 60. Dokonce i ty kohoutky umývané. Nebo záchody, nebo oddělení. Nevěříš tomu? Když vezmeš, jak je teďka, prostě jaký je rok, jo. No tak potom ty lidi vědí, že ty finance z jejich daní nejdou na to zdravotnictví. Nejdou, jo. A ti lidi nejsou hloupí. Vidí to, vozí tam své rodiče do nemocnice nebo děti a takhle, tak to vidí, kde jsou. Ne? Přijde obnova a ta bude velká. Mimochodem, teď sem proudí krásná energie Panny Marie, cítíš to? Panna Marie je stále přítomna. Ty jsi s ní teď nedávno takové, nebo nedávno v létě takové silné setkání, viď? Že se ti zhoršil stav? To nebylo zhoršení stavu. Pověsná. Myslíš v létě na ten... V létě, jestli teda chceš. Jo. Protože jsi zašel zase další klinickou smrt. Mm-hmm. Ty se staneš za chvilku přeborníkem v tom, prosím. Guinness ve knize rekordu. Myslím, že kolikrát to je, už to je pátá, šestá? Tak, no, po páté, no. Ale vlastně už to beru tak jako... A nechceš už s tím přestat? Určitě už, ano. Ale teď to beru z té pozice, že ty se mě ptáš, ano, jako divák. Ano. Jo? A je to tak, že prostě my jsme jeli jako s rodinou na dovolenou do té Itálie, ano. Tak to bylo na 10 dní, jo. Když jsme jeli vlastně do té Itálie, tak už vlastně cestou v autě se mi zjevila Panna Marie, ano? A už mě upozorňovala. 5 dní pobudeš, ale pak opět zemřeš. Budeš převezený do Archandělské nemocnice v Benátkách, kde tě znova vrátí do života, ale vrátíš se jako archanděl, už ne pozemský anděl. Dobře? Tehdy se mi udělali v autě záblesky, nebylo mi dobře, točila se mi hlava. Jeli jsme dál a když jsme přijeli do té Itálie, skutečně
mi těch 5 dní jsem byl v pořádku. Ano, užíval si to všechno s dětmi a tak dál. Ale potom večer, když jsem přišel, tak přišel archanděl Michal a řekl, jsi připravený? Já říkám, no, už jdu teď spát. A on říká, ne, jsi připravený odejít? Já říkám, ty myslíš to, co mi sdělila svatá Matka Boží? Mhm. Já říkám, tak pokud se má stát, ano. A důvod? Důvod je, aby si byl archanděl. Zmizel. Dobré, šel jsem na balkon v noci, četl jsem si na balkoně, popíjel čajíček, díval se na procházku lidí, že v té Itálii tam 11 večer, to nic neznamená, tam ty lidi proudí, ty turisti. A ráno, když jsme potom přišli, jsme se koupali a potom jsme přišli na pokoj, to bylo po obědě a už to přišlo. Už jsem viděl Azraela ve dveřích, smrťáka. Mm-hmm. Udělalo se mi velmi zle. Pískání silné v uších, přestal jsem vidět a silný tlak do hlavy bolesti. To se nedá ani popsat, ano? Tak jsem se posadil, začal jsem znova vidět a do toho jsem slyšel ty slova, připrav se, jdeme spolu, jo? A najednou jsem viděl ty poslední 2 anděle. Ještě jsem to mluvil v rodině. Jsou to andělé, umírám, vrátím se za 3 dny do života, ale z nemocnice za měsíc. Musíte to vydržet, odjeďte domů. Ano? Tak byli v šoku. Samozřejmě. No tak jako samozřejmě, že děti jako byly, že plakali, když to viděli, všechno odcházím a tak dále. A já skutečně, když jsem se položil na to postel, tak jsem viděl už jenom ty záblesky světla a jak mě prostě ty anděle berou pryč z toho těla. A už jsem byl na jedné straně. Už jsem byl pryč. Jo? A pak se podívám, najednou jsem slyšel takovou krásnou hudbu rajskou. A do toho jsem viděl velké kulaté prosklené místnosti. V té jedné jsem byl já. Seděl jsem tam na takovým, ne gauču, ale takové jak křeslo. A naproti mě, když se rozsvítili ty světla, seděli 4 archanděle. To jsem říkal, dobré drogy. Halucinace, ano. Spamatuj se, Gabriel, ty máš halucinaci. To je v pořádku, to jsou asi kapačky. No ne. Mluvili na mě, představili se mi a naproti mě seděl archanděl Gabriel. Jo. Aby diváci trochu chápali. To není tak, že ty andělé svítí. Oni jsou tak jako ty, jako člověk. Ano. Jen mají jiný výzor. Znamená, že třeba mají všichni přes 2 metry výšku. Jo. Jsou takový, někteří jsou hubení, někteří jsou ramenatí. Ano. A ten Gabriel, který seděl tak, jak ty naproti mě, a posadil mě tak, jak teď sedím, tak, jak teď, tak mi řekl, budeš tady 2,5 dne se mnou sedět a povídat si. Nyní jsi mrtvý a vrátíme tě k životu, ale to budeš v koma a pak se vrátíš k životu. A pak budeš mít amnézii. No, tak já se na něho díval, měl takovou kapucu krásnou, bílou, takhle v poučí, jo. Takové ošacení normálně, jak ze 14. století. Nádherný ten Gabriel, jo. On je tak, že ty anděle, když se ti ukazují, oni se ti ukážou tak, že ty je vnímáš, jo. Ale nemáš to zaostření, jak když si ladíš obraz, abys mu dělal přímo barvu a tak dál, jo. A tak on je úplně nádherný ten Gabriel. A seděl a říkal, pochopil jsi to? Proč jsi tu? Já říkám, ne. Já jsem v šoku. Protože když jsem umřel pokaždé, co se mi to stalo, byl jsem v duchovních světech. Království Božím řeknu. Ne, to první je dobře. Duchovní světy. Království Boží není. Jsou duchovní světy Pána Boha. Jo? A my jsme nad nimi. Chápeš? Takhle mi to řekl. A ty jsi se mnou začal povídat. Skutečně dlouho, dlouho. Já neměl pocit, že mám žízeň. Já neměl pocit, že jsem unavený, ani že jsem chce spát. A on mi říkal, věříš ve mne, že jsi skutečně mrtvý? Já říkám, no. Ale halucinace jsou taky silné. Můžu si to myslet, ale myslím si, že mám nějakou drogu v sobě. Tak podej mi ruku. Dal mi ruku a vzal mě a prošli jsme takovou stěnou. Takovou stěnou.
jak kdybych prošel normálně vodou. A on stojí na druhé straně se mnou za tu ruku, díval se na mě tak, už chápeš? Já říkám, takže jsem duch mrtvý. No, pojď, ukážu ti. A vzal mě vlastně, to byla Áro, výpka, Áro, kde už byli mrtví. Ano, kde čekali, oni, ti Italové to mají tak, že oni nedávají ti den, kdy umřeš, 24 hodiny, jako v Česku nebo tak, ale dva dny. By se náhodou probral. No jasně, dva a tři dny tam tě nechá, a pak tě odvezou pryč. Jo, třeba do krematoria. A já se viděl. A on mi odrnul ty dveře a já se viděl, že tam ležím. Celý, no, přikrytý, ruky svěšené. Už mi chyběla jenom cedulka na plazu. Jo. Ten pocit, když jsem to cítil, ten chlad, a byl jsem tam několik těch těl, tak jsem skutečně říkal, ano, je to pravda. Sice tuto smrt vidím jinak a jsem jinde, ale pokud je váš důvod pro mě, přijímám to. A jak jsem toto dořekl, rozsvítili se ty světla a viděl jsem tam ty čtyři archanděle. A dívali se na mě. Pak za mnou přicházeli mrtví, kteří mě znají. A mluvili se mnou, objali mě, povídali si. A potom se stalo to, že když skončili ty dva a půl dne, že já neměl pojem o času, tak ten Gabriel stanul a řekl, pojď se mnou. Pozemský Gabrieli, dám ti na výběr. A já na ně koukám. Buď zemřeš, odvezou tě z Itálie domů na tvůj pohřeb. Nebo budeš mnou, já tebou a budeš žít dlouho. Ale budeš pracovat pro božství a pro mě. Vyber si. Tak jsem se díval na něho a v momentě, odpovíš jednoznačně, chci žít, ano, jo? Tak jsem řekl, přijímám to druhé, budu archanděl Gabriel. Dobře. Poklekl ode mě asi 5 metrů, jo? Rozsvítilo se modré světlo. On měl v ruce takovou velkou kouli, obrovskou, těžkou. To se točilo, to světlo. A v ruce držel ten svůj palcát takový, jo? Takovou ohromnou hůl a na té holí byly takové 3 paprsky. Jo. A potom zavěšena nějaká silueta, nějakého, nebyl to had, bylo to, něco tam bylo, to jsem neviděl. Takhle bouchl o tu zem, tou holí, zvedl tu kouli, podíval se na mě, svítili mu tak oči silně do mě a řekl, kom, Gabriel. A já cítil horko strašné, bušení srdce. Řekl po druhé, kom zvedl se vítr, průvan, si pamatuju, že tam spadly aj nějaké věci. Já se posadil a slyšel jsem Itali, ať se nadechnu, ať se napiju, vytahovali mi tubus, vyliskali mě, ano, dávali mi okamžitě nějaké přístroje, tlak, dýchání, to všechno jsem viděl, já jsem byl vylekaný, ano. A oni na mě mluvili, nerozuměl jsem jim nic. Až potom, když přišel ten doktor, řekl, že jsem stanul z mrtvých. Odvezli mě na pokoj, ale v tom pokoji jsem spal do komatu. A provedli mě potom za 2 týdny. Tak jste tady. Někdo vás tu chce. Ano, ten Ital. Oni mají takové speciální krabičky, ti Italové, ti doktoři. Jak vysílačku. A on na tebe mluví, a to mluví česky, jo? Ale tak srandovně, jako. A on mi říká, jak se máš, Gabrieli, ten doktor? Říkám, dobře, jak je možné, že žiješ? Tady to. Já říkám, já nevím ani, co je za den, točí se mi strašně hlava, blbě vidí na oči a nerozumím ještě některým věcem. Já bych, jsem byl ještě takový zmatený. Tak mi to vysvětloval. Říkal jste, tu neměl být už vůbec. Poslali vás dolů, že? A pak viděl a mluvili ke mně ty sestry. Jste Gabriel, na Facebooku vás vidím. Ano, to bylo teď zajímavé, že ty lidi, ty Italové, věděli, kdo jsem. A ten doktor mi řekl, jak je možné, že vy jste Gabriel, anděl pozemský, na Facebooku, ukázal mi můj profil, ano, a jste nyní v archandělské fakultní nemocnici v Benátkách, kde jsou archanděle. A ležíte u okna, kde máte Gabriela, který na vás dává ruku do okna. Já říkám, no,
Náhody nejsou. To je skutečnost, ano. A já jsem dal i fotografii k vám, kde je vyfocený, když jsem se probral ze života, teda ze smrti do života, tak to fotila právě moje přítelkyně, tu fotografii z okna, tady dali. To je přímo nad nemocnici ten anděl, obrovský na nebesích, jo. A on se jí zjevil a začal na ní mluvit, že mě vrací do života, že bude žít. No to mi vypravil a ona začala tehdy plakat. A jak odletěl, tak já se probral do života. Toto je skutečnost, to je pravda. A pak mi ten Gabriel řekl, ano. Není důležité, jak nás vidí lidé. Je důležité, jak vidíme my je. Jejich slova a činy. A pamatuj. Vrátíš se, mnoho lidí to nepobere, že jsi zpátky. Nebude tomu věřit mnoho lidí. Ale pamatuj. Jsi pod velkou ochranou Boží. Kdo bude protiřečit tobě? Protiřeči mě. Kdo by se snažil zasáhnout do Božího díla? Tvé cesty bude zastaven mnou. No, a to už jsem si řekl, že ty drogy jsou opravdu silné? Ano. Ale věděl jsem to, že to je pravda. No a od toho návratu se to změnilo u mě taky hodně jako. Mm-hmm. Myšlenky, ano. Komunikace, slova, nebo psaní nějaké, nebo prostě vyjádření. Úplně jiné. Já ho stále vnímám, ano, toho Gabriela ve mně. Je to jiné, než byl pozemský anděl. Teď on na mě mluví, on dělá za mě rozhodnutí, jo? A když je nějaká, třeba řeknu, katastrofa, nebo něco se mění, okamžitě jde ke mně a mluví. A takhle komunikuje vlastně i s těmi lidmi, co mi volají, jo? Že on řekne, teď uvolní cestu, jo? Já mluvím s lidmi, ale on mluví s lidmi. Ráno mám hnědé oči, že? I teď, ano? Večer mám zelené oči. To ti máš takové napůl. No. Večer mám zelené oči. Mm-hmm. I to a se ptali. Nemá zelené. No, i to se ptali ti lékaři, jak je to možné. Ano. No. Já říkám, jak to vysvětlím já? Já jsem Gabriel, archanděl. Řekl jsem to dvakrát na vizitě a sestry mi donesli léky na spaní. Ano? Ale ten primář a ten doktor, co tam mluvil se mnou, tak ten byl nadšený, jo? Ten mi věřil všechno. A říkal, vítali hodně zázraků. Ano. I co pocházeli odsud svatí, všechno pravda. No kdo věřil panu Ježíšovi, že je Ježíš? Nezapomeň, že jsi byl v nemocnici archanděla. Ano. To byla archandělská nemocnice, nebo konkrétní? Svatá nemocnice archandělů. Pod archandělskou láskou zdravím. Neuvěřitelné. Takže to vlastně mě převáželi vrtulníkem, protože to jsem byl hodně daleko, ten musíte, jako jsem nebyl Benátka, já jsem byl na městě, ale tím, že jsem krvácel hodně, tak mě vrtulník odvezl, že? Ale samozřejmě, jak je to u Gabriela, vždy čekám hodinu. Jo. Když jsem krvácel tenkrát hodně vlastně do hrtanu, že jsem se dusil, než mi odoperovali po druhé, tak jsem taky čekal dlouho. Jeden den skoro. Krk jsem měl nalit ty 2 litry krve černé. A sestry nevěřili. Jak to, že ten pán tu běhá po chodbě, usmívá se, dělá srandičky a žije? Tolik krve jsme z něho vytáhli z krku, že se neudusil. No tak já vždy jsem odpověděl, když se ptal někdo, říkám, znáte vyšší moc, jak funguje? No, vy na něco myslíte, ano. Ale v zápětí, když na něco myslíš, tak to předáváš vlastně svému andělovi. A vrchní rada Boží řekne, jo, pomoz mu. To je stejné jako na zemi. Akorát, že tu rozhodujou v jiné dimenzi, ano, temnot, ale nechcou rozhodovat té lásce. Myslíš si, že kdyby lidé byli všichni stejní, měli lásku, ano, krásné srdce a uvažovali normálně, reálně, že by nebylo pěkné ten svět? Nebyly by ty nemoci, jaké jsou. Ani ty hloupé války, agrese. Jo? Anděle,
kteří jsou u něho od začátku narození. A ho upozorňují. Nedělej to. Neposlechne, ale vnímá to ten člověk. Ano. Nevnímá to, že jsou skuteční. Dobrá? A pak mu dají odpověď, že? Odkloní se z jeho života. Pryč. A když ztratíš anděla strážného, nemáš ochranu. Tady, na tomto světě lidském, když žiješ, jaká je tvoje ochrana? Jaká je ochrana tady na lidském světě? Odpovím ti. Rodina? Děti? A nemocnice, že? Je tvoje ochrana života, ano? A anděle ti řeknou, ne, my jsme tvoje ochrana. Samozřejmě. Takhle to funguje, jo. Ty řekneš, že komu někoho chceš učit duchovnímu světu, jo. A ten člověk řekne, to je blázen, to neposlouchej. Takových je na YouTube, jo. Ale už si neuvědomuje, že si sám píše do své knihy života. Anděle zapisují každému kroniku. Gabrieli, tobě k tomu všemu přibyla ještě jedna nová skutečnost, a sice, že jsi začal channelovat Archanděla Michaela. Ano. Jak je to možné, když vlastně máš svůj vlastní zdroj? Je to možné tím, že ten Archanděl... Sám přišel? Tak. To je od té Itálie, jo? Když otevřou před tebou ten větší svět a promění tě v toho Archanděla, ano. To je stejné, jako se ptají lidi, když jsi Archanděl Gabriel, tak jak on funguje? On je v nebi, na zemi, všude. No, jak funguje světlo? Chytneš světlo? Ne, že? Změříš rychlost světla? Ne. Jenom zvuku. No a tak stejně to funguje. Vrátil jsem se a Michal za mnou přišel. Já už to tam aj popisoval, že jsem spal, byly 2 hodiny ráno. A stál přede mnou Michal. Zůstaň ležet. Za týden začínáme. Já přicházím na svět lidí konat dobro, světlo, odstraňovat temnoty, násilí, války a nešvary. Ty mi pomůžeš. Já se nudím a říkám, jak ti mám pomoci, Michaeli? Ty budeš vysílat vše lidem, jak já budu mluvit. Budeš to psát a vysílat. A tak se to děje. Když mi potom oznámilo, že to bude 2 roky, ano, to jsem taky řekl lidem. 2 roky to bude trvat. A teď dělám takové ty vysílání na svojím vlastně kanál na tým Facebooku, ano, kde oznámuju vlastně to, co ten Michael zkazuje. Jo? A všechno se tam plní. Jsou situace, kdy já jsem psal jeho slova. A změnil jsem, ano. Slovo, jiné. Věty, co má být, nebo tak. Třeba řeknu to Indie. A on se dívá na mě, ten Michal, říká, Gabrieli, přestaň. Buď normální Gabriel. Nedávej pořád ty odmlky někde. Napiš to, jak jsem ti to pověděl. Tak je to smožo, napíšu, ano. Chápeš to? Vypadá, že je přísnější. Michal? Ano. Michal je důrazný hlavně. Je, hlavně je to bojovník vlastně lásky, ano. A nemá rád vlastně lež. A nemá rád vlastně přestrojení různé, které se na světě dějí. Jo? Tudíž, když řekl, že Indie bude povalena velkou vodní stěnou. Proč to řekl? No, protože ta Indie tam má ty temnoty, ano. Na jedné straně je tam milion nebo kolik chudých lidí, co nemají jídlo. Jedí bahno, kořinky, ano. Žijou v podmínkách, že ty bys si tam ani nesedla do takových bytů, jo. Kde je 12 až 15 lidí v jednom malém bytě, místnosti. Nemají záchody, čurají před dveřma. Vece tam neexistuje. V Indii, ano. A nebo řeka Gandhi. Tam perou prádlo, koupou se kráví. Lidi tam hážou bordel, to ani nebudu mluvit. Chodí tam na záchod do té řeky. A mrtví tam hážou. A mrtví. A jsou tam, je to svatá řeka. A toto Michal oznámil. To proroctví je, že Indie dostane nějakou těžkou ránu osudovou? Indie bude mít obrovskou záplavu. Na to se připraví. Musí tam očistit
to špinavé, aby tam začalo nové čisté. To samé se nelíbí Michailovi, že Indie má obrovský palác, který má takovou hodnotu, ne zvenku. Jsi Taj Mahal? Ne zvenku, ale v tom, co je. Kolik je tam miliard ve zlatě, že to ani neví. Ani samotní Indové to neví. A které komnaty jsou uzavřené. Kolik tam je bohatství, jo? Kdyby to vytáhli ven Indové, to bohatství, tak Indie je nejbohatší stát a má zajištěné minimálně 700 let všechny živit. Tak proč to tam nevytáhnu? Michal to chce změnit. A Michal je takový, že on pošle bojovníky a řekl, že na tom světě 1 750 000 andělů pod Michalovou vládou, kteří čistí, chodí, procházejí. A toto mi říká, já to zapisuju, někdy se usměju, ano, a on řekne, Gabrieli, to přijde, ano. Že tě někteří lidi berou jako blázna, jako snílka, neboj, pošlu jim zprávu. Ano. Ty anděle tě totiž umí i pobavit, jo. Je to stejné, jako když máš kamarády, přátelé, tak se budou taky mluví a směješ se, že? Nebo nevěří, věří a tak dále, překrucují. To dělají anděle, jo. Ty řekneš, a co teda bude v tom Španělsku, nebo jak to mám tam říci večer? Tak jak ti to říkám, nesmíš to změnit. Pokud změníš jediné mé slovo, změníš sebe. Jaké následky, Gabrieli? Tolikrát jsi zemřel, jaké následky? Když tě zavřou, tak tě zase pustí. Jo, on tak mluví ten, Michal. Tebe nemůžou zavřít. Je to stejné, jako by chtěli zavřít mě. Máš kolem sebe velkou ochranu. A říkej to těm lidem. Třeba ten Michal, co mám teďka, ty nové zápisky, co chci vysílat, ano, teď. Tak to jsou takové věci, že já řeknu, ty to pobereš, ano. Ty to budeš mít úplně reálně. Ale někteří lidi si řeknou, to skutečně jako přijde, jako taková situace. No jasně, že přijde. Je to pravda. Jo. Tak já řeknu takhle, příklad. Amerika. Jo. Amerika pořád, všechno super, bezpečí, super, vynikající, nejlepší. Ano. Ale už nyní padají do obrovské krize. Ten jejich dolar, za chvíli nebude ani dolar. Jo. To nebudeme mluvit teďka v finance. Ale to, že se řítí na tu Ameriku takové podobné situace jako zemětřesení, jo? Obrovské bouře, to přijde. A potom ty lidi můžou vyvodit důsledky, že řeknou, jo, ten Gabriel to říkal, ale pozor, nejenom Gabriel, to jiní říkají třeba, jo, nejsem jediný. Vždycky říkám, nejsem jediný na tom světě, je jich víc. Jo? A jaké jsou zprávy k České republice? Že budeme Československo, na tom trvám, to je pravda. Nebude to zítra za rok, jo, ale přijde to. A Česká republika, když to vezmu teďka z pohledu Michaela, tak jasně tvrdí, že nebude tato vláda nadále. Česká vláda, která je nyní to složení, ano, nebude. Nebude. Tak já jsem řekl, že Fico bude a nevěřili. A byl Fico, ano. Tvrdím, že Korčok nebude a bude Pellegrini. A stejně tak nebude naše vláda, která tam teď. A bude lepší? Bude lepší. Musí být lepší. To není vláda pro lidi, toto. No to není. Můžou mě lidi soudit, že mluvím takhle. Ale proč bych nemohl? Nebyli tu jiní, co mluvili hůř? O politice? Já říkám pravdu pro lidi, jo. A možná tisíce lidí mi dá za pravdu. Kdo je chce? Čiže to není vláda pro lidi, ale pro sebe. A koho uznává tato vláda? Západ. Co máme my společně? Co ty máš společného se Západem? Já jsem Slovan, že? Nemáme se přidružovat těm slovanským státům? Proč se táhneme na Evropu? Proč se táhneme někde v Macronovi nebo do Ameriky? Teď se usmíval s tím Macronem, jo, ale nechápu to. Ne lidi, politici, proč to dělají? Už z toho určitě svoje výhody a svoje zisky.
Tak to, to je na dlouho. Dobrá, a jaké zisky budou mít z toho, a že požené 500 000 Čechů? Jaké budou mít zisky? Žádné. Dají jim červenou kartu, ahoj, pozdravuj na úřadu práce. Bude tu jiná politická jako dimenze. Říkám, že Češi budou úplně stejní jako Slováci a bude tu vlastně takový socialismus. Jo. Bude. Už to nebude tak, jak to bývalo. Tak podívej. Moderní tím, socialismus. Tak. Jak už potom bavili. Ano, přesně tak. Ano. Moderní. Ale aby to byla disciplína a morálka. Ano. Ne uvolnění, jako je na západě. Tam se nikdo nikomu nestará. Jo. Bohatí jsou bohatí, bohatší a mají se dobře. A chudí a obyčejní jsou na tom hůř a hůř. Jo. V Americe jdeš do špitalu a pokud nemáš pojištění, tak naskladanou. A nevíš, kolik tě stojí. Třeba operace. Však na to každý nemá tam. Ne. To není seriál Chicago, že? Nemocnice. To se vždycky usmívám, jak vidím tyto seriály, ano. Jo. Já věřím v Angeliku. Romantismus, ano. Láska, to věřím. Tam jsou anděle. Je to tak? No. A říkám, lidi, kteří nyní sedí pořád na těch vavřínek, že bude lépe a mluví o tom a nedělají nic pro to, je důvod ten, že se bojí. Z nějakých příčin přišlo do Česka obrovská temnota. Pojďme na to duchovně, ano? Otevřeli se nebesa, 7 brány, kde jsou nejkrásnější anděle, láska. A vypustili temnotu na Česko, aby otevřeli oči ty lidé. Protože spí. 30 roku spí po té revoluci, ano? Dovolili něco, co tu nemělo být. I Archanděl, i Michael mi jasně řekl. Ty si skutečně myslíš, že komunismus padl jenom proto, že to udělali lidé? Ne. To bylo domluvené. A kdyby žil soudruh Jakéš, Gabrieli, tak ti ukáže spisy, kdy to podepsali všichni. Domluvili se, že kapitalismus, demokracie bude 35 let a pak to vezmou zpátky komunisté všude. To je pravda. Tak to bylo. Takže by se to mělo stát už od letošního roku. Začít dít. To samé by ti řekl Klaus. Proč nemluví politici o tom? Ti, co tu byli, proč to neprozradí? Ti, co to prozradili, už dneska nejsou, že? Štěpán. Co řekl Štěpán? Vy si skutečně myslíte, že ta demokracie jako přišla sama? To bylo domluvené. Jo, tak já myslím, že většina lidí si to už tak nějak ověřila, že to bylo domluvené. Tak. No a protože anděle neradí mluví o politice, ano. Radši mluví o lásce k lidem, co milují lidi, čeká. Tak vždy, když přijde ten Michal a řekne mi, já ti to dám do také verze, abys neuváděl jakože politické energie, ale to, co já budu dávat pryč z tohoto světa a co tam bude nové. On třeba ukazuje i na takové zázraky v různých státech, jo? To tam chci ještě říct jako hodně. I ty různé podzemní poklady, nebo ty katakomby, o kterých nevíš, proč, jaké účely měli, jo. Co tam je, kde jsou archanděle, kde prochází duše mrtvé, kde prochází z jiné dimenze, kde se prostě procházejí, prostě řeknou, jdu tam a je tam, ano. Teleportace. I toto lidi zajímá. Že ty jsi současně nyní, jak se mnou mluvíš teďka, na dalších 2 nebo 5 světech. V jiných dimenzích. Mm-hmm. To je skutečnost, jakože řeknu, že ráno se půjdu oholit, ano? Jo. To je skutečnost. A moje vtipky k tomu, ano? Takže, když vemu tu teleportaci, vybav si, že ty jdeš ráno do práce, nebo jdeš nakoupit, ano? A kolem tebe prochází lidi, že? Jak víš, že pán nebo paní, co tě osloví na ulici nebo pozdraví, není třeba z roku 1858? Hm? A tebe chodí anděle vedle tebe, jako lidé. Anděle na sebe můžou dát jakoukoliv podobu. Může jít klidně v mikině s kapucí na hlavě a batou na zádech. Jo. Anděla poznáš.
Anděl, když zjistí, že ty ho vnímáš, uteče, ale velmi rychle. A rozsvítí se mu ruce. To stejně se děje, když oni zachrání někoho na cestách, kdekoliv zachrání život někoho. Před havárií, před přijetím, před smrti. Tak svítí mu ruce. To je sekunda. To člověk nedokáže, že? Přenese z jednoho bodu člověka na chodník do druhého bodu. Zažila jsem to přímo s celým autem, mě přenesli. A nechápeš to. Ve zlomkách sekund. No, a nechápeš to. Podíváš se a svítí mu a jak kdyby mu tekly ruce nějakým fosforem a dělá tak to ten anděl. Na zádech má světlo, to také vidíš. Takže když lidi začnou vnímat skutečně lásku a anděle i pána stvořitele, budou žít lépe. O tom to je. Ty nenutíš nikomu politiku, já nevím, fanatismu, náboženství. Gabriel neuznává jako náboženství rozdělené, jak je. Jo? Katolík, křesťan, evangelik. Ne, já to neuznávám. Já říkám, Bůh je jeden. Nechtějte po mně, jak se mi ptá někdo, jakou máš víru. Já říkám, Pána Boha. A nejsi křesťan, nejsi to? Já říkám, ne. Moje víra je Pán Bůh, jediný. Ano. I ty ho uvidíš, až odjdeš. I Pán Ježíš je jediný. Je to tak? Kdyby se teďka zeptali Ježíše, je dobře Ježíši, že jsem, příklad řeknu, katolík, nebo evangelik, nebo křesťan, tak ten Ježíš bude koukat jak ty na mě teď, ano, a řekne, a není to jedno, dobrý člověče? Věříš ve mne? Pak se neptej. Je to tak? A ti lidi mají furt tendenci do sebe rýpat, ano? Někdo je třeba křesťan a řekne, evangelik, to je škoda se bavit s nima, to je škoda. To je hádka hned v rodině. Jo? No proč? Tak uznávejme jednu energii, což je Bůh. A nedávejme to další. Je to stejné jako je komedie a horor a thriller, tak to je stejné, ne? Uznávej toho, kdo tu skutečně je. Toto, co je teď to náboženství, ty dlouhé roky, desetiletí, to udělali církve. Jasně. Ano. Jsou politické strany. No. A když se zeptám kněze jakéhokoliv, kde já už jsem chodil po světě, ano, na názor, co říká na španělskou inkvizici. Vůbec komentář tomu. Říkám, jak to bylo dovoleno? Jaké čarodějnice? Proč upalovali moudré spisovatele? Nostradamu se chtěli několikrát zlikvidovat. Ano, museli ho ukrývat. No proč? Jaká inkvizice? Člověk něco řekl a ušli po něm. Jan Hus není svědectví Jana Huse? No vidíš to. Mám pravdu, ne? Tak proč já bych musel chodit do kostela? Kývat tam hlavou, zpívat chorály, modlit se, žehnat si se sousedem, podávat ruky, objímat se. A když vycházím z kostela, tak mi dají 4 krabičky, abych hodil centy? Proč? Já můžu se modlit doma, v garaži, ve sklepě. A nemusím mít svíčku, nemusím mít oltář, žádný doma. Ten Bůh tě slyší všude. Gabrieli, máš pro nás teď pro tento rok nějakou dobrou zprávu v těch horší synech? Ty patne nechej doma, ano? Ano, ano. A v poslední době ta naše branže, čili léčitelé, jasnovici, terapeuti, dostávají docela dost zabrat od vlády. Přijde tam nějaká úleva, já nevím, prostě ústup od takový té represe, kterou zažíváme. Ty myslíš, že jako zdraví, ano? Oni nám teď hrozí, že vlastně i sociální sítě budou redukovat a nějakým způsobem takové ty projevy na sociálních sítích, že budou redukovat. Čili máš pro nás nějaké dobré zprávy? No, já bych řekl především, co se týče sociálních takových těch sítí, ano, tvrdím, že tohle postupně vymizí. Ano? Mm-hmm. Zakázáno. To přijde, Alžbětko. První zanikne Facebook. Jo? Kdo to zakáže? Vlády?
Tak hlavně i ten pán, co to vymyslel, jak se jmenuje, Zuckerberg? Zuckerberg. Po Maďarovi chtějí říci jméno anglicky. Ono to je vlastně, to můžeš i v němčině přeložit, že jo, Cukrová hora. On už má plné zuby Facebooku, i když on je vůdce. On je tak nabažený miliardama a biliony, že ho to nezajímá. Druhá věc je, což se nedovíš v rádiu, v rozhlase českém, ani na televizi Nova, že je miliony soudních sporů, udání na Facebook, že ničí rodiny, děti, morálku, jsou rozvody, ano, vyvracené rodiny kvůli Facebooku. Je to pravda? Tak pán, co to vymyslel, jasně řekl, dobrá, prodávám to do vymazání, znamená nikomu a úplně to zničí. Jednoho dne se lidi probudí a nebude žádný Facebook. Jo? Samozřejmě, že mnoho jich skončí na psychiatrii, protože neunesou, že kamarád odešel, ano, nemám kam psát, jo, co sledovat. Oni můžou přijít na TikTok, že jo, ten... Ani TikTok nebude, ten půjde taky pryč. Telegram, ten má šanci zůstat, ano, ale pamatuj, že všechny ty sociální sítě budou velmi hlídany, velmi. Každé slovo. Každé písmeno se napíše někdo, ano. Všechno budou vědět. Ono, lidi si dneska myslí, že oni nejsou sledovaní. Ale jsme všichni sledovaní, minimálně robotama, že jo? Mobil, počítač, máš IP adresu, jo? Ty něco řekneš někomu, hodíš do éteru a najdou tě na IP adrese. Lidi tě aj vnímají, slyší o tě všude. Samozřejmě. Jo? A k tomu pomáhají ty temnoty. Hele, jdi tam udat tu božku, že tam teďka řekla to a to, ano. A člověk jde a udá, jo. Jsou přátelé a udávají se. Ano. Toto je nejhorší systém. To tu nikdy nemělo být. Mnozí si ptají, Gabriel, ty máš Facebook, ty jsi odpůrce sociálních sítí. Já říkám, ano. Ale Facebook jsem si založil proto, že jsem byl vyzván. Ano. Prchem. Je to tak, aby se dostal ten Gabriel mezi ty lidi. Jo. Je to pravda. Mm-hmm. Ty se stala, jestli teda bude... Jaká dobrá zpráva pro Českou republiku na letošní rok? Dobrá zpráva je ta, ještě řeknu do budoucnosti, že všechny ty těžké choroby, které jsou, půjdou pryč. Že budou moderní léčení, bude, ano. Síla prostě, i léky. Že už nebudou lidi, kteří mají špatný zrak, já řeknu zelený zákal, nevylečitelný, že? Ohrožuje zrak, slepota a tak dále, a tak dále. Toto má být všechno léčené, jo. Kožní nemoci, těžké kožní závažné, lupenka a tak dále, psoriaza, to můžeme dělat do aleluja, jo. Toto všechno má být pozastavené. Ale hlavně, pozor, vrozené vady dětí. Však to dělají buňky, že? A genetika. Toto všechno má být úplně změněno. Čili to nebude docházet tomu, jo? Je to pravda, takhle jsem to viděl a říkám, že se to stane. Dobré, můžeme čekat několik let, ale bude to. Lidé, já jsem to říkal i na svém vysílání, kteří nyní jsou třeba invalidní, špatně chodí, ano? Nebo třeba mají invalidní vozík. Všichni tyto lidé, i Marika Gubitová, věří, že jednou budou chodit. A já tvrdím, kdysi, 20 let dozadu ještě zpátky, i když věřili, nestalo se. Jo? Ale nyní tvrdím, že to bude, pravda. Stane se to. A je to otázka pár let. A tito lidé budou mít šanci normálně žít. Je to pravda. Jo? Nebude ovládat žádný robot. Dostanou něco, co tu už mělo dávno být. A budou chodit. Jo, budou nové, se projdou, budou šťastní ti lidé. Rozumíš mi? Dokonce je i dáno, jak mi řekl Michael, což jsem uvažoval, že to ani nebudu psát nikde, vysílat. Ale Michael mi oznámil. Poranění míchy pro všechny víme, jak závažné. Na věky věku nechodíš, ano? Tak Gabrieli, zapiš si. To zmizne.
A tam řekl rok 2037. Tak asi bude metoda, kdy ten člověk, když má poraněnou míchu, bude vylečený. Jo? Je to tím, že medicina jde hodně nahoru. Jo? Věda. A ti lidi se budou za chvíli pamatují na moje slova. Až uběhne rok 2040, lidé začnou být takový, že budou, jejich výška bude a i 2,20 m. Určitě. A začnou se dožívat i 115, 120, 140 let. Ne všichni, ale hranice smrti se posune. Čili nejsou všechny bytosti šťastné. Všechny, ať jsou šťastné. Tak jak někdo řekne, a to tak není, Gabriel, všechny nejsou šťastné. Pojďme to udělat tak. Mm-hmm. Ty poslouchej mě, usmívej se, řekni, dobře mluvíš. Já řeknu, Alžbětka, dobře mluví a pojďme to tak roznášet jako lavinu. Jak se nesl vír těžký a jde ten lásky vír velký. Tvrdím, a tvrdil jsem vždy, vy? Že potom, co byl ten, dejme tomu, ten pán covid, ano. Že ten neřád, no, je pryč, ale přichází teď pán láska. To je pandemie teď. A lidi to budou vidět. Každému se odevře srdce. Moc rádi se přidáme. U Gabriel se zase rozmluvil. Dobře, no takže já děkuju za pozvání. My děkujeme tobě, že jsi přijel, tak dlouhou cestu si vážil, že jsi zdravý, živý a že jsi zase jiný. A že jsem dostal konečně šanci otevírat ty oči lidem víc. Ano. Že tam je ta větší podpora teď. Ta síla. To tam je. Pěkně jsem si s tebou povykládal. Jsem šťastný, že jsem tě viděl. Musím ti podat ruku. Ano. Dát ti světlo. A těším se i na ty diváky. Pokud zase někdy přijdu tady na setkání, určitě velmi rád. Ano. Protože toto je pro mě nejlepší televize. Anděle, ještě toto můžu říct? Ano. Anděle mi řekli. Gabrieli, za chvíli budeš pozvaný na cesty k sobě. Ano, to je dlouho už. Já říkám to vážně. No, a zase budeš za Alžbětkou. A televize bude krásná, úspěšná, šťastná. Velmi silně hlídána a chráněna. I ty tu máš, Anděle. Já už ti to pravím po druhé, že? Po třetí už jsi mi to říkal? No, kdybych ji tady neměla, asi už dávno neexistuje. Přesně tak. Fakt. No, máte Anděle, chrání vás. Co u vás tu? Loučíme se. A děkuji za pozvání. Buďme šťastní a zdraví a mějme se rádi. Ano, a jsou zdraví i děti a další děti ano, a rodiny a hlavně ubíde příroda. Těžké nemoci. Mm-hmm. A příroda je krásná, protože příroda to je úplně luna park srdce. Mm-hmm, to je. Království boží, no, ty duchovní světy, to tam je, já to říkám pořád, pravda jak avatar, ale v jiných světech a dimenzích ještě krásnější. Neuvěřitelné. Ještě se toho dožijeme. Dožijeme. Já tvrdím, že ano. Určitě ano. A já chci ještě říct si divákům, ano. Že děkuju za každého panouška a diváka, který vnímá, co říkám. Dobře? No a ti, co nevnímají, a ti, co mě nechcou slyšet, i ty miluju. Ano. Protože Bůh jim jednou řekne pravdu.